Ahoj, díky, že sledujete a odebíráte tu na Versus na YouTube a především na Hero Hero, kde najdete úplně vše, kompletní nesestříhané materiály a kde nás můžete podpořit, abychom mohli dál pokračovat a měnit věci k lepšímu. Tak, první díl, Tuna Versus ovoce od cesty. Takhle se u nás dělá charita. Tohle vás hodně zaujalo. Extrémně drahé jahody, meruňky, džemy, burčák. No, burčák, tím bych si nebyl úplně zas tak jist. Vše tak drahé, protože výtěžek má jít údajně na charitu. Porsche před domem jednoho z majitelů. No a nám se teď podařilo natočit exkluzivní svědectví jedné z brigádnic, která popisuje, jak to doopravdy všechno vypadalo. A je to hodně velká jízda, tak si ji poslechněte. Myslím si, že to nepotřebuje moc žádný komentář. Tak Veroniko, vy jste prodávala v jednom z mnoha červených stánků s ovocem a s dalšími věcmi a výtěžek měl jít na charitu. Kolik z vašeho stánku šlo na charitu a jak to fungovalo, jak se to evidovalo a tak dále? Tak evidovalo se to tak, že se to neevidovalo vůbec. Musela jsem si udělat svoje rozpisy, kolik jsem prodala, co čeho jsem prodala, protože ze začátku to tam nefungovalo nijak. Prostě přivezlo se zboží, přivezly se vaničky, přivezly se ty ekoobaly, které původně měly jít teda na tu charitu, což jsem se dozvěděla až z vaší reportáže. A večer přijeli, zase si to všechno jenom naskládali, já jsem odevzdala peníze a to bylo všechno. A vlastně vůbec jsem nevěděla, kolik co kam jde. Oni nevěděli, kolik jsem prodala, protože si to ani nevážili před, ani nevážili po. A nespočítali si ani ty maničky. A co jste měla říkat lidem? Lidem jsem měla říkat to, že nákupem u tohoto stánku přispíváte na dobrou věc. Tím, že tam byly ty lístečky, kde si vlastně mohli přečíst, že to jde na nějakou tu charitu. Nám původně řekli, že na charitu jdou 50% z obalů. Ze všech obalů? Ze všech obalů. Protože mně bylo řečeno. A teď z reportáže jste se dozvěděla? Teprve díky vám jsem se dozvěděla, že to mělo jít 50% z ekoobalů. Kolik jste prodala ekoobalů? Za ty dva měsíce jsem prodala jeden ekoobal, který stál 80 korun. Takže z vašeho stánku šlo 40 korun za dva měsíce na charitu. Přesně tak. A jaké byly tržby? Tržby byly tak přes týden to nějak tak bylo kolem těch od 3 do 5 tisíc, podle toho jaký den. Někdy byla jenom tisícovka, ale někdy ba naopak bylo třeba 8 tisíc. Ale co se týkalo víkendů nebo už pátků, tak vlastně se to pohybovalo od nějakých 10 do 15 tisíc třeba například. Takže za týden se mohlo udělat tak něco třeba 80 tisíc ke 100 tisícům, když byl hezký týden, nebo kolik tak přibližně? No, opravdu podle toho, jak kdy, jaký bylo počasí, jak nás posílali. Někdy nás posílali celý týden. Ale byly to desítky tisíc ano, za týden. Ano. Takže dejme tomu, když by to bylo třeba jenom 20 tisíc, ať jsme dole, za ten týden, tak za měsíc to je 80 tisíc, za dva měsíce 160 tisíc a prodala jste jeden ekoobal, protože tam byly hlavně ty plastové tedy obaly. Ano. A z něj půlka měla jít na charitu a to je 40 korun. Tak. A kolik stály ty meruňky a jahody a to všechno? Protože jste mi říkala, že ty ceny se ještě zvyšovaly oproti tomu, třeba, co jsme měli v reportáži. Přesně tak, protože z začátku, když se prodávalo, tak se prodávalo za 30,90 za 10 deka. Takže to bylo pomalu 310 korun za kilo. Jahod. Z začátku šly pouze jenom jahody. A když přivezli ještě meruňky, začali vozit, tak se cena zvýšila na 38,90 za 10 deka jahod. Takže skoro 400 za kilo jahod. Tak. A 59,90 bylo za 10 deka meruněk. Takže skoro 560 korun za kilo meruněk. 600 za kilo meruněk. Aha. 59,90. Tak. Jo, takže skoro 600 korun za kilometr, ne? Ano. A všechno se to dávalo teda většinou do těch plastových? Do těch eko plastových, protože ty eko, za prvý nikdo je ani nechtěl.
A měli jste je tam vůbec? Kolik jste měla třeba tam připravených, kdyby je někdo chtěl? Kdyby někdo chtěl, tak jsem měla od každého 3 ekoobaly na stánku. 3 ekoobaly na celý tak, stánek? Tak, tak. 3 kousky. Ale lidem si mělo tvrdit, že přispívají na dobrou věc. Tak, že tak. Proto je to všechno tak drahé. Ano. A tak dále. Ano. A realita? Nic se nevysvětlovalo, pouze když si koupili zboží, tak jsme řekli a tímto prodejem jste nakoupili nebo jste přispěli na dobrou věc. I když ve finále to vůbec nebyla pravda, protože jsme prodali plastovou vaničku, zabalili jsme to do plastové tašky a nebylo tam z eko vůbec nic. Co na to lidi říkali? Tak samozřejmě z začátku, když byly ty ceny ještě nižší a byly to jedny z prvních jahod dovezených, tak byli rádi, že přispívají na nějakou dobrou věc. Že... Takže je to přesvědčilo. Tak, řekli si, zaplatím víc, protože pomůžu postiženým, ano, konkrétně ano. V tom Ústí nad Labem. Ano. A vůbec netušili, ne. Že to je jinak. Přesně tak. Aha. A pak vlastně po Merunkách, nebo během Meruněk se vlastně ještě začaly přidávat ty marmelády, které vy jste tam měli. Což dokonce ta ředitelka té dobročinné organizace Helias říká, že to už se jich vůbec nemělo týkat, že už ta smlouva byla uzavřená, ale vy jste dál měli říkat. Tak, tak, ale furt se mělo říkat, že to je všechno na tu dobrou věc, ten příspěvek. Ty marmelády se teda začaly objevovat, až když jsme jim začali vracet špatný zboží, co se týče jahod a Meruněk, protože předtím tam ani nebyly ty jahody, nebo ty marmelády. Jo, ta kvalita ještě za tyhle peníze, za 600 za Meruňky, za, já nevím, skoro 400 za jahody, to ještě byla špatná kvalita toho všeho? Velice špatná. Jak to bylo? Protože dobrá kvalita byla pouze první 2 dny, když oni to přivezli. Když přijel ten celý kamion, oni si to navezli do skladu, ale tam šlo o to, že přivezli to v krabicích, my jsme to vybalili, všechno jsme to měli naskládat do komínku krásně na ten stánek, aby to vypadalo. Ale večer, když se přijelo a zboží se skládalo zpátky, tak se vzali ty vaničky a vysypali se zpátky do těch bedínek. A ráno se opět přivezli ty vysypané bedínky s těma jahodama a meruňkama. A zase jsme to měli celý přebírat a navrch dávat ty nejhezčí, ty, které třeba nebyly ještě ani rozbalený, ale ve spod prostě byly všechny ty sesypané z předešlého dne. Ale takhle se jelo třeba i 5 dní a po těch 5 dnech, když už se pořád přesejpá tam a zpátky ty jahody, tak jako... A pořád se lidi mysleli, že to není na dobročinné účely. Ano, ano. A vám říkali, že jde to ze všech obalů. Tak. Teprve teď vlastně na základě našeho telefonátu tak, s paní ředitelkou se ukázalo, že se ukázalo, že z ekoobalů. No a vlastně, co jsem viděla i tu reportáž, tak vám tvrdili, že i při tom burčáku, že to jde vlastně na dobrou věc. Hmm. A i ona sama říkala, že už s tím nemá nic společného. To teda nevím, do jakých ekoobalů by to tam stáčeli. Hmm. Dobře, poslouchejte dál. Takhle se peníze prý pro charitativní dobročinné účely, pro postižené, pro obecně prospěšnou společnost Helias z Ústí nad Labem evidovali. A ještě mi řeknete evidence peněz. My jsme tam viděli někde, máme to natočené, že se to prostě dávalo jenom do nějaký té plastové vaničky. Přesně tak, přesně tak. Já teda zaplať pánbu jsem tam měla sebou auto, kde jsem to měla kam schovat, ty peníze, ale holčiny, které tam byly svezeny, tak dostali klasickou krabičku, kde byl základ 500, aby jsme mohli rozměňovat, aby jsme mohli vracet a do toho se to jenom pouze dávalo. Z začátku vůbec nikdo nic si nepsal, kolik prodal, jaká byla tržba, nic, kolik se prodalo vaniček. To ani nevěděli, protože neměli prostě spočítaný ani ty vaničky, které oni nám dali. Měli obrovský štos, ten jenom vzali, vytáhli z auta, takhle nám to tam mrskli a čágo bello a mohli jet, ale vůbec nevěděli, kolik co čeho je. Ale potom to začali nějak počítat a to jste mi říkala, že se ještě ukázalo, že tak, i na vás to tak trošku byla lehce levá. Začali to počítat. Já jsem si to začala zapisovat, protože mě prostě bylo blbý přijímat peníze a zase je odevzdávat, aniž bych já sama věděla, kolik se vlastně toho prodalo. Tak jsem si udělala takový seznam, každý den jsem si psala, jim jsem navrhla, aby si to holky dělali na stánkách taky, aby i oni sami měli přehled a díky tomu jsem jim to i odevzdávala. Pak vlastně začalo fungovat to, že oni přijeli,
řekli, tady máš 40 kilo jahod, 20 kilo meruně, což co se týkalo víkendů, tak dávali ještě víc, protože se to prostě celý prodalo. A pak mě to začalo být divný, protože oni, když přijeli naspátek, tak si to převažovali a kroutili u toho hlavou, že to není možný, že tam prostě něco chybí. A chtěli po vás peníze? Začátku ne, ale potom, když jsem si to začala převažovat a sama po nich kontrolovat, zjistila jsem, že mě chybí 2 kila jahod, 2 kila meruněk, což za ty peníze. To je 600 za kilo meruněk, to je 1200, 800 za jahody, tak to najednou už máte 2000 manko, že jo? Tak, přesně tak. Takže že vám přivezli méně, než tvrdili. Ano, ano. Když jsem se kvůli tomu ozvala, že mě přivezli teda míň, jak je to možný, než co mě nahlásili, tak nejdřív to bylo tom, že o tom vědí. Mm-hmm. Že to někde má Denis napsaný, kolik... Denis je jeden z jednatelů ovoce od cesty, tak, Denis Paklejch. Tak, přesně tak. Druhý je Tomáš Zemek. Mm-hmm. Tak, že to má někde napsaný, což byl nesmysl, protože jezdila dodávka a bylo úplně jedno, z jaký kupy na jaký stánek půjde, tak nemohli mít přehled, z který kupy zrovna dali mně to zboží na ten stánek. Tak jsem si to začala převažovat a když jsem začala vlastně dělat takovou dvojí kontrolu i pro sebe, tak se začaly čertit a pak vlastně ve finále chybělo mě tam 600 a když jsem jim ukázala papír, nemůže mě chybět, ba naopak mě ještě přebývá, protože jste mě dovezli míň, tak se začaly čertit a vlastně od té doby začalo být i zle, když jsem se jim prakticky vysmívala za ty ceny, když nám tam přivezli další ekoobal, do kterého se vešlo přes 2 kila jahod, 2 kila meruněk. Za kolik se to prodávalo? To byl takový ten papírový box? Tak, nebo to byl papírový box. Sám papírový box stál 100 korun. Pro lidi, ne náklady na jeho koupení. Ne, pro lidi. Kus stál. Papíru? Tak, přesně tak, který se jenom se skládal, ještě byl takový chatrnej. Nedej bože, aby tam něco vyteklo, tak se to celý rozpadne. A na kolik tedy vyšly tom meruňky anebo jahody v tom papírovém boxu? Tak, jahody se pohybovaly kolem 1200-1300. Jak to bylo velké? Asi ten no, to bylo takhle velký. Takže 1200-1300 za takový tak, boxíček tak, jahod? Tak. Aha. A meruňky ty se pohybovaly kolem 2000. 2000? Mm-hmm. 2000 za takhle asi velký? Přesně tak. Kolik to bylo, já nevím, tak 2 kila asi, že jo, těch meruněk? No, když se to pořádně jakoby napěchovalo. Tak... A pořád ten člověk si myslel, že to jde teda na dobročinné účely, pokud si to koupil. Ano. Mhm. Ale to si asi lidi teda v tomhletom nekupovali, že obrali si ty plastové vaničky. To si opravdu nekupovali, protože to byla hrozná. A kolik stála ta plastová vanička pro lidi? 40 korun. A jaké jsou náklady na její pořízení? No, já si myslím, že 10 halířů, nevím, netuším. Mhm. A ještě mi řekněte, kdo to všechno rozvážel a tak, to je taky zajímavý. Pánové jednatelové, pan Patlejch a Zemek to nebyli, že jo? Nebyli. No a to už se dozvíte na Hero Hero, kde najdete kompletní celé nesestříhané svědectví. A teď si pojďme připomenout, jak se ke všemu stavěli jednotliví zúčastnění, které jsme samozřejmě oslovili a dali jim prostor se vyjádřit. Jak odpovídali na otázky, kolik a jak peněz šlo na dobročinné účely. Jak se k tomu stavěli jednatelé ovoce od cesty, kteří provozovali spoustu stánků v různých směrech od Hradce Králové. A také šéfová obecně prospěšné společnosti Helias z Ústí nad Labem. Já absolutně nemám zájem se s váma po tom, co jste předved, na tom Facebooku bavit. A jestli to někde zveřejníte tady to, tak si pište, že já to snad nenechám bez toho, bez odezvy. Tak, takhle si někteří představují charitu. Nutno říct, že ne všichni a pomáhat potřebným má určitě smysl. My tohle téma v Tuna versus neopouštíme a jdeme po něm dál. Tak budeme moc rádi za sledování, odběr a za podporu. A určitě nám pište do komentářů své postřehy a náměty. Mějte se dobře a za týden se zase těšíme na viděnou.